Ondro, včera se zvládli utkání s Libercem výhrou 1-0, tak z pohledu obránce asi tady to vítězství takhle těší, ne? Tak samozřejmě pro nás důležitý tady ty zápasy, že vyhráváme 1-0. Myslím, že takových zápasů hlavně na konci sezóny bude přicházet hodně, takže je důležitý, že takovýhle zápasy umíme zvládnout. Ten jediný gól si dal ty, tak jo, jak bys tu akci popsal? Tak tam vlastně byl souboj u mantinelu a já jsem tam měl spoustu času, dostal jsem to, jenom jsem udělal dva kroky na prostředek a měl jsem spoustu času, že jsem se snažil to dostat co nejrychleji na bránu a myslím, že to tam snad někdo z jejich obránců ještě tečoval, takže se ještě s tím tam spadlo, ale taky se to počítá. Jsou tady to akce, které trénujete i na tréninku, vlastně tady to nahození od modrý čáry, takže vyšlo to, co, na čem pracujete? Tak jasně, když jsme pod tlakem v rohu a máme volný backer, tak se to snažíme hrát nahoru a dávat to na bránu. Zítra vás čeká hnedka další zápas s Mladou Boleslaví, s kterou jste ten první zápas prohráli, naopak 1-0, tak jaký očekáváš zápas? Asi podobného stylu, hodně nepříjemný soupeř, ale budeme se snažit prosadit a dát nějaký góly a odvrátit tu porážku tady doma. Ty se totiž v tom třetím obraném páru, jsou tam vlastně tři mladí obránci, tak jak vám vyhovuje to vlastně, prakticky vždycky hrajete celý zápas? No tak nám to vyhovuje, vždycky se hraje dobře takhle na šest obránců, jakoby jsme víc v tempu, a takže nám to vyhovuje takhle. Extraliga se pomalu blíží, na čem teďka aktuálně na těch trénincích pracujete? No, snažíme se, aby ten systém, aby to zapadlo všechno do svých kolejí a na ten první zápas to bylo připravené.